pekné ráno. Miłego rana życzymy. Sme veľmi radi, že u nás dnes v štúdiu môžeme privítať hviezdu Česka, Polska aj Slovenska. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy dzisiaj u nas w studiu przywitać gwiazdę Polski, Czech i Słowacji. Spevačka so skvelým hlasom Eva Farna. Piosenkarkę Ahojte. z fantastycznym głosem Eva Farna. Ahoj. Deň dobrý. Cześć. Čes. Aký mal Ďuro prízvuk? Dobrý? Zlý. Výborné to bolo. Počúvaj, nevie po polsky, ale jeho drahá vie a takto sa to nabiflil. Tak to je dobré, nie? Mám som to ne, fakt foneticky... mi to překvapilo. Je to Ďakujem, snažil som sa. Evi, ty práve valcuješ Slovensko s touto pesničkou. Nevidíte, ale vlastne áno, vidíte momentálne na Facebooku Rádia Express, ako Eva Farna jamí na vlastnú šupu Asi sa jej páči tá pesnička. z filmu Áno. Všetko alebo nič. Áno. Ako k tomu prišlo? Evita ti zavolala a ty si povedala jasné, aj zadarmo? Já jsem telefonoval nepřímo od Evity. Mně se líbí to, že je málo projektů, které spojuje právě Slovensko, Česko a Polsko. A mám malý takových příležitostí, že by se jako v jednom projektu všechny ty 3 trhy nějak snoubily. Takže máme polskou verziu, českou verziu a teďka jsem na Slovensku a tady budu hovoriť. Prostě. Nebudeš. Česku veľmi dobre poznáme, vieme aj o polskej verzii. Wszystko albo nic, o początek albo... Krásna, nádherná, Česko ťa považuje za svoju, ale čo je najväčšia zábava, aj Poliaci ťa považujú za svojich. Tak ako je to vlastne s tebou? Já jsem Polka, vždycky jsem o tom mluvila i v Čechách, ale v Čechách jsem začala dřív a díky Česku se to taky všechno mohlo rozvinout dál, takže určitě se neřadím ani tam, ani tam. Je strašně příjemné to, že jsem Polka, narodila jsem se a žiju v Čechách, ale když přejdu do Polska, tak jsem, jak chcete najít mé CDčko, tak jsem v domácí tvorbě a v Čechách taky. Však si doma, hej? Čiže zahraniční interpreti. Je Aha, čiže tam, vlastne domáci, áno. Já jsem na domácí, přesně tak. No, dala by si aj slovenskú verziu? Išla by si do nej? Všetko albo nič. No počúvaj, máme Alebo nič. máme to pripravené. Chceš to počuť, alebo radšej nie? Chci, ale nebudu to zpívat asi. Nie, ne? nebudeš. nič to Nechci pustíme. vám hyzdiť jazyk. Počúvaj, nie, Nie, počúvaj. my budeme hýzdiť tvoju pieseň. Loďka papierová v prúde zas a znova rútim sa perejou za novou nádejou. Cítim pohľad na chrbte, posledný výdych, nádych, to má rub a líc, chcieť všetko alebo nič. Všetko alebo nič. Bolo to tak falošné. Dal som do toho srdce. Oh yeah, oh yeah. Eva Farna. Skoro lepšie ako originál. Počúvaj, ty si sa smiala, bolo to až také hrozné. Ne, ono mi se líbilo, jak to bylo hlavně čistě zaspívané, tak se to rýmovalo často. Dobre. Išla by si teda do slovenskej verzie, lebo text vlastne už máš pripravený. Samozřejmě. Na chrbte sa ti páčilo? Na chrbtě bylo výborné. Zádech na chrbte, áno, je to fajn. Máš občianstvo dvojité? Akože máš aj? Nemám, protože český zákon to nedovoluje, takže jsem, jako mám české občanství, ale polskou národnost. U nás to dovoluje. Ty by si mohla byť aj Slovenka, keby si zobrala nejakého fešackého Slováka. Počkej. To už asi nevíde, já už mám takového jako Čecha, no. No, to keby ako náhodou. Ale chodíš k nám lyžovať aspoň, nie? Do Oščadnice. Ano, A samozřejmě. to sme nevedeli, že ty si vlastne detstvo prežila na slovenských svahoch. Ano, já jsem jezdila závodně na lyžích a trénovali jsme fakt několikrát týdně. Na skibesky Velká Rača se to jmenovalo, takže na Velké Rači. Stále sa to tak Oščadnica Ešte raz volá. povedz, Áno, áno. Rača. Povedz Rača. Nesmejte se mi! Ale on je taký Veľká rypák. Rača. Rača. Bolo pekné to. No dobré, a keď poznáš Veľkú Raču Oščadnicu, čo ešte na Slovensku je také tvoje obľúbené miesto? Predpokladám, že to je obľúbené miesto. A kde ešte? Samozřejmě tam jsem byla nejčastěji, tak Taty jsou krásný, tam jsem taky jezdila s rodičema. Mám ráda Košice hrozně, tam jsme hráli pár koncertů. Takže Teraz si východňári. špohla u niektorých ľudí, no. Nie, to je Ale fakt jo, paráda. nás tam jednou Igor z No Name, nás tam jednou vzal do nějakého pubu, kde jsme mohli zkoušet piva. A já teda, a já říkám, Igorko, ale nepiju pivo. A on říká, to je dobré, to je jedno. Tady je prostě 52 a jdeme tam. Ešte aj Eva vám potvrdila, že na východe je dobré, A chalani. ako si dopadla s tými pivami? No prostě neskúšala jsem žádný, protože to nepiju. A navíc mi tam vzali, že mi nebylo 18. Tak na Slovensku to nie je problém niekde, no. Počúvaj, tak my by sme sa mohli dlho o tom rozprávať, ale dobre, dohodneme sa, že Loďka papierová zatiaľ po slovensky nie. Dáme si teda originál, dáme si pesničku, ktorú už teraz veľmi dobre poznáme, Všechno nebo nic, a s Evou Farnou ešte pokecáme. Na Expresse.
No a v štúdiu je stále s nami Eva Farná, ktorá si nás získala touto pesničkou. Loďka papírová v proudu zas. Evi, bol som na tvojej stránke a zistil som, že do septembra ty máš koncerty teda v Česku a v Poľsku a na Slovensku nie. Prečo? Nechceš, nie je to tak, že Chcete nechceš mě? hrať. Já mám takový teďka psí pohled. A Ale jasné, tam že chcete áno. mě? To znamená, že ak sa Jasně, niekto když ozve, tak... Určitě. Čiže Já nie je strašně ráda problém. vystoupím na Slovensku. Ne, vůbec to není problém, že bych sem nechtěla jezdit, já to tady mám hrozně ráda. Naopak, když někdo zavolá a ať zahrajem koncert, tak je ráda přijedu. Toto bola informácia pre všetky kultúráky na Slovensku. A teraz sa dohodneme, že púšťame k slovu naše baby, ktoré sa na teba veľmi, veľmi tešili. A milé dámy, predstavte si, že idete do obchodu, páči sa vám blúzka, ale vašu veľkosť nemajú, maximálne to nájdete po nejakú 40-ku. Samozrejme to je na debku. Do toho si kúpite aspoň nejaký ženský časopis, kde zase vidíte vychudnuté modelky a tá debka sa prehlbuje. Ale potom započujete toto a debka je fuč. Mám prostě od pámbička boky jako skříň, co na plat, když k tomu ráda jím, co na plat, o liposu chci vím, dobře vím, však zaplat si život osladím. S vozíkem projíždím labirint Teska, hledám svít XXL, všude jen SK a mým tyčky, samý bulimičky, zhubněte si na kost, ale já mám toho dost. No toto je jednoducho dokonalé. A ty tam spomínaš XXO, prosím ťa, však ty si maximálne M-ko. Jo, tak musí být nadsázka trošku. A u nás na Slovensku sa zvykne hovoriť, že s dietou sa vždy začína od pondelka, áno, začnem chudnúť, ale až v pondelok. Máte niečo takéto aj v Česku? Určitě ano, ale já už jsem na diety, jako mi to přijde nesmysl. Ty si Hlavně- náš človek, Eva. Přijde nesmysl, prostě buď to máte nějaký životní styl, ve kterém jedete, a ne, že máte 2 týdny prostě hladovku a pak se jenom můžete dočkat na čokoládu, protože to nemá smysl. Takže buď to životní styl, nebo ne, takový ty týdenní diety, to teda mě přijde blbost. No. Takže zmenila si životný štýl a teda začala si behať a teda papať všetko, ale šport? Ale ten sport vždycky, jak jsem říkala o těch lyžích, tak on vždycky v tom životě byl, spíš jsem se k němu vrátila a nějak aktivně, protože jsem strašně líná a absolutně nemám žádnou vůli, takže potřebuju trenéra, který řekne, pojď, běžíme. A právě se plánujeme s tím manažerem, se kterým jsme ještě neběhali po Bratislavě, tak dneska večer plánujeme jako vyběhnout. No do krčmy. Do podnikov. No dobré, ale prečo práve teraz ten beh? Keď si vravela, že iné športy predtým a... Jako běh, já se k tomu spíš ještě teprve dostávám, mám i normální tréninky, ale tak já začala spolupracovat s nějakou jednou sportovní značkou, takže jsme do toho tak jako spolu vešli. A to běhání je zajímavý, prostě hlavně nemáte mít žádné vymluvy, prostě musíte mít jenom boty a můžete to dělat kdekoliv. Je žádný, že potřebujete posilovnu a činky a tohle. Je príliš teplo, je zima, nepôjdem Berca behať, keď je takéto zlé počasie. No, jako jasně, no, ale teďka bohužel je posledně docela hezky. Nebude si kaziť pekné počasie behom. A vždy si ako správna bežkyňa sa dovezeš autom čo najbližšie k miestu behania? To docela je ono. To se musím přiznat, že docela jo. Ještě bych běhla 3 navíc, No, že jasno. Ďuro s Ďurom ešte raz vymysleli také 10 správneho bežca, selfie pred každým behom. Taky, ale když už selfie, tak před a ne po. No jasno. Jasné. Samozrejme. A máš zladenú farbu tenisiek a trička? To je dôležitá otázka, odpovedz Ne, prosím tak ťa. a to samozřejmě, ale. Ne, opravdu, to je základ, to je základ. Akú farbu máš? To je dôležitá Chceš otázka, vyjmenovat povedz všechny, prosím. nebo... Rôzne outfity na rôzne druhy behania, ale ten štart sezóny býva naozaj ťažký. A ja sa priznám, že keď nevládzem už po tej hrádzi behať, tak na chvíľu zastanem a akože sa hrám s MP3 prehrávačom, že nastavujem pesničku. Čo robíš ty, keď už nevládzeš a musíš si troška oddychnúť? Záleží, jestli tam vidím někde fotografa v křoví nebo ne. Ono, když ne, tak dělá takový... tohle a když jako, tak se jakože učešu. Čiže keď tam nie si normálna. Vyberieš z kabelky pudrenku, hej, a si to tak prepudruješ. V jednom svojom videoklipe si mala aj Jardu Jagra. Ano. Keď už sme teda pri tom športe, to znamená, že ste určite kamoši. Bude teda pokračovať v NHL, alebo nevieš? No právě, že vůbec nejsme kámoši, takže nevím, co s ním bude. Ale nehraj řekl... to, prosím ťa, určite ste si ešte dnes ráno písali, že čo nové. Daj nějaké informace, on nikdy nechce povedať, vieš, tak to... On mi jenom řekl, že je strašně rád, že jsme se s tím projektem, s tím klipem trefili do období, kdy je v Čechách, protože pak je prostě 10 měsíců v Americe. Veď to. Takže asi se tam chystá No, pokračovat v tom. čo ťa čaká v absolútne najbližších hodinách, nám povedz. Myslím teda dňoch.
Nemusíš dnes, že teda odtiaľ to odídeš, pôjdeš autom. Ideš behať. Pôjdeš behať. K Dunaju. Mám nějaké rozhovory a pak začínám, já jsem totiž v porotě v Idolu, což je superstar v Polsku, takže teďka lítám do Polska do poroty, pak mám dokonce vlastní pořad v rádiu v Polsku, takže přesně mám svoji audici a tak dále, takže máme spoustu koncertů, příprav. A je to vlastně Nenudíš fakt hodně, sa? nenudím se, ale já jsem za to strašně vděčná. Aby sme ti pomohli, aby sme neboli na teba vlastne zlí, tak zopakujeme informáciu pre všetkých, ktorí majú veľké fotoaparáty. Eva Farna dnes bude behať podvečer po Ne, Braci... tak to nebudu. Po Pezinku a po Malacka. Medzi Pezinkom, Sencom a Malackami. Tadiaľ niekedy pôjde. Evi, sme veľmi radi, že si sa zastavila. Já děkujem. A prídeš pěkně. ešte niekedy, keď ti cinkneme? Určitě. Určite? Já jsem měla vlakem, bylo to strašně hezký, takže kdykoliv. Eva Farna aj na budúce. Tešíme sa, užívaj deň. Děkuji, ahoj.